Jsi renomovaný jazzový a bluesový hudebník a skladatel. V současné době ti vychází nové album, které bude pro tvé fanoušky jistě velkým překvapením. O jaké překvapení se jedná? No, překvapení to možná nebude. Jak jsme se bavili o tom Facebooku, možná někteří mě sledujou, tak ví, že jsem tramp a že mám tuhle tu muziku rád, i tu swingovou. Ale v podstatě jsou to zhudebněné texty Vabiho Rivoli, které nikdy nevyšly a nebyly nikdy zhudebněný, nebo se hudba nedochovala. Takže je to album prostě zhudebněných textů Vabiho Rivoli v takovým jako trampským duchu, no. Jo. Swingu a prostě jsou tam vlivy jazzu a taky blues. Ale v podstatě ten základ, to těžiště by mělo být v té trampské muzice. A jak jsi se vlastně k Vabimu dostal? No, jsem začal čundrovat nějak prostě kolem Brna, jsme bydleli v Brně tenkrát. Jak jsem začal čundrovat kolem Brna, na Oslavku, na Chvojnici hlavně, na Bobrůvku, ale těch lokalit bylo víc. A tam samozřejmě jsem ty písničky slyšel, jo. Mám pocit, že jim potom vyšlo nějak jako v roce 80 nebo 81 album Zvláštní znamení Touha. Míním teďka jako, nebo myslím tím jako kapelu Hobous, kde byly písně bratří Rivolu, nejenom Vabiho, ale Mikyho, který taky píše jako skvělý písničky. Nebo respektive psal, možná dnes už se tomu tak nemenuje. Takže takhle jsem se dostal k Vabimu a konec konců on taky na Oslavku jezdil. Takže ta starší generace Trumpů ho zvala tam na ty chaty, které byly pod Kančárnou, takže osobně jsem ho jakoby přímo, jakože bychom se nějak kamarádili, já jsem ho neznal, ale viděl jsem ho několikrát. No, no a proč vlastně Vabi Rivola? Protože to je český prokletý básník, jako, nebo jak to říct. Je to prostě, jeho texty prostě zbožňuju. Jsou to texty plný jako života, prostě zkušeností prostě ze života, texty velmi oduševnělý, naturální, poetický. Myslím si, že si nevzpomenu na nikoho, jako v Čechách, a teď to myslím naprosto bez nadsázky, který by mě víc jako svýma textama uchvátil. Prostě Vabi Rivola je pro mě číslo jedna, jako básník. Jsou ve skladbách patrné vlivy jazzu a blues? No, to už je se mnou nějak tak trvale spjatý, protože já jazz a blues miluju, to je vlastně moje taková doména. A vlastně ten první text Blues dřevorubce způsobil to, že jsem se do toho vůbec pustil, protože mě napadlo, jejda, ty vole, blues, tak na to jsi přece odborník, tak to musíš udělat. Jo, a vlastně tím to začalo, že jo, vlastně tím blues, tak je to titulní skladba, alba, takový šaflový, pěkný blues v E-dur. Takže ano, jsou tam velmi patrné vlivy jazzu a blues, ale i folku a obecně swingové trampské písničky. Myslíš si, že skladby z alba časem zlidoví? No, to si nejsem úplně jistý, ale už jsem kdysi, když mi bylo 17 let, na Oslavce napsal dvě písničky. Jedna se jmenovala přímo Oslavka a ta ne, že by úplně zlidověla, ale místní osady jí hrají. Speciálně vím o osadě Jasinka, kde jsem kdysi ji naučil Aleše Jakše, šerifa osady, a Jasinka jí hraje. Potom mám pocit, že hrajou taky Zbraně, to byla druhá skladba a to jsem napsal, jak jsem už řekl, nějak v 17 letech. Takže nějaký předpoklad, že by skladby z tohohle alba zlidověly,
je na snadě, ale jistotu nemůže mít nikdo, nikdy. Takže uvidíme. Jak tě vůbec tento projekt napadnul? No, napadnul mi tak, že syn Vabiho Rivoli, Alan, který je mým dobrým kamarádem, mi věnoval krásnou věc, a to kompletně dílo Vabiho Rivoli ve dvou zpěvnicích. A když v době prostě nucených covidových prázdnin jsem byl na svý sázavský chatě a sedával jsem tam pod takovou vysokou Douglaskou, kterou mám na pozemku, tak jsem si pročítal v podstatě trošku z nudy, jako s lahváčem v ruce, ty zpěvníky, a zaujaly mě tam právě texty, kde jsem neviděl akordy a ani noty, tak jsem jako pátral, co to znamená, a tam bylo vysvětlení, že to jsou teda texty, které nebyly buď to zhudebněný, anebo se hudba nedochovala. Takže jsem tak jako postupně od toho blues dřevorubce, to už potom přicházelo skoro samo, jako všechno jsem to napsal na chatě, prostě pod tou Douglaskou, takže jako spontánně mě to napadlo. Jako jsem si říkal, tak krásný texty by si zasloužili jako muziku, teď jsem chtěl říct krásnou muziku, ale nechci, aby to znělo namýšleně. A kdo na albu zpívá? No, na albu zpívám já, protože moji fandové asi ví, že zpívám na albech Two Faces a Eldorado, zpívám v angličtině, dokonce i ve španělštině, kterou neovládám, ale zdá se mi natolik poťouchlá, že jsem si to lajsnul, a dokonce jsem napsal ten španělský text. Takže na albu zpívám já, no, nabízeli se různí kamarádi, ale já jsem se zařekl, že je na čase to naspívat prostě, protože myslím si, že už jsem k tomu jako dozrál i jako barvou hlasu a všeho. Chtěl jsem si to prostě naspívat, že jsem si to napsal, jsem si to naspíval. Tak, teď konci, pokud nebude vadit, přečtu otázku, která je trošku delší. Tak, drumská muzika, folk nebo country jsou žánry, ve kterých dominuje kytara. Předpokládám, že kytarové partii si točil všechny sám. Můžeš nám prozradit, jaké kytary jsi přitom používal? No, to je zajímavá otázka. Je to tak, že jsem všechny kytary natáčel sám, protože jsem se nechtěl zdržovat nějak vysvětlováním, takže celý ty základy se natáčely najednou ve studiu Svárov, jako v obsazení kontrabas, bicí, akordeon a kytara, takže ty základy jsme natáčeli, a potom jsem dělal následně už playbacky, ať už ve studiu Petra Kocfeldy nebo ve svým postprodukčním studiu. A ty kytary, to je prostě taková zvláštní věc, že jsem přišel časem prostě k klubovým kytarám jazzovým jako z Lubů, který tady se jim říká prostě Gibsonky v Čechách nebo Brojerky, jo, a takže vlastně vím, že na to ty Rivolové hráli, tak jsem je většinou používal tam. Takže Brojerky a jednoho starého Hirše, toho jsem taky používal na to. Potom akustickou normální kytaru od Taylora na ty folkovější věci, a do blues jsem používal kytaru Recording King jako plechovou, jo, rezonátorovou kytaru. Takže to je všechno, co jsem tam použil, a mám takový záměr na podporu toho alba, jelikož to stálo jako velký peníze, všechno ty studia, míchačky a výroba. Sám jsem do toho investoval hromady času, takže mám takový záměr dát ty kytary na Hit, kde prostě prodejem těch kytar se může částečně na tom album taky vydělat. Počkej.
blbnu. Ptáš, ty jo. A já úplně... Lebo, že tím se mi měl takhle, tak tak, takhle. No, no ne. Teď jsem mal snědla hlas, super, no. Vidíš, jaká pičovina může člověka úplně rozhodit? A vidíte, je to dobrý, jak se rozdechají a jedem. A na nahrávkách jsou slyšet i jiné strunné nástroje. Jaké to jsou? Tak já jsem, jednak už jsem zmiňoval tu no není stýlka, ale prostě tu rezonátorovou slajdu, nebo jak se tomu říká, slajdku, plechovou kytarku od Recording Kinga, to jsem nahrával já ještě. Pak jsem nahrával ukulele vlastně, jo, v jedné skladbě jsem nahrával ukulele, na který občas taky drnkám. Co se týká mandolíny, tak to bych taky asi mohl natočit sám, ale určitě bych to neudělal líp než vynikající Martin Krajíček, kterýho jsem přizval. A taky naprosto skvělý banjista Jarda Jahoda. Takže ve dvou takových country skladbách se tam tihleti střelci jako předvedou. No, to je tak asi všechno, na žádný jiný strunný nástroje už si nespomínám. Myslíš si, že deska bude mít úspěch a kdy se na ní budeme moci těšit? Já doufám, že bude mít úspěch, protože jsem do toho vložil takový energie a času a já nevím, peněz, že je to... A kdybych měl být upřímný, jako že už jsem těch desek vydal jako celou řádku, tak tahle to si myslím, že asi jedna z nejnáročnějších, na kterých jsem kdy pracoval. Jednak tím obsazením nástrojovým, vokály jsem si taky dělal sám. Prostě doufám, že se lidem bude líbit a já prostě nikdy nedělám desku, a nebo respektive album, který by se mně jako nelíbilo nějak. Jo? Nemůžu říct, že bych byl se vším 100% spokojený, to tak nikdy není. Jo? Prostě a umělec, který je jako spokojený se svým dílem, tak si myslím, že není dobrý umělec. Že pořád je kam jít, prostě kam pokračovat, eskalovat jako nějak v tom kumštu. Takže já si myslím, že to je deska kvalitní, s kvalitní muzikou, s krásnýma textama, aby ho revoli. A přál bych jí úspěch, jako už jenom kvůli jako sobě, protože každý to album je vlastně takový moje dítě. A to se pozná tak, že mám vždycky nejradši to poslední. To nejmladší, jo. To je taková prostě jako moje úchylka, že vždycky se mi někdo zeptá, který album je nejlepší, a vždycky jmenuju to poslední. Ale v podstatě vím s odstupem času, když se bavím se svýma fanouškama, kterých mám i taky opravdu celou řadu v zahraničí, tak každý nebo většina z nich má ráda nějaký, třeba každý z nich má jiný album rád, jako jo, třeba někdo řekne, hele, nejlepší je Brooklyn Session, to je úplná bomba, jo. Nejlepší je Feeling the Spirit, jo, nebo hodně teda v Čechách se líbí Eldorado, jo. Takže jako Eldorado, to je topka prostě, jo. Někomu se líbí, mě říkal Dan Bulatkin, že se mu nejvíc líbí ta deska s Brianem Charettem a Danem Schultisem, kterou jsem věnoval Duke Ellingtonovi, Captain Cotton Club, jo, že je úplně fantastická a tak. Takže každý si najde v té diskografii asi svýho takového favorita, jo. Taky to určitě víš, že každá tam má deska je trošku jiná. Vždycky to. Tak jo, no, prostě takhle to je a doufám, že budu přát tomu albu jako hodně štěstí, ať se dobře prodává, hlavně ať se líbí. Jako patronem toho alba je Country Radio, takže je i velká šance, že ty písničky se budou hrát v rádiu a tak, protože by si to určitě zasloužili. Tak to jo. A kdy se na ní můžeme těšit? No, 31. března tohoto roku, čili 2023, bude křest na Musilce v Brně, protože tam v Brně žije a v okolí žije největší komunita fanoušků Babiho Rivoli.
Původně jsem chtěl udělat ještě druhý křest v Praze, ale dělat ho nebudu, protože se mi to zdá takový nepatřičný, jo, že bych to dělal třeba v jazzdoku, teď by tam přišli ty jazzoví fanoušci a ježišmarja, co to hraje, nebo takhle. Jo, možná by se jim to taky líbilo, o to nejde, ale myslím si, že bude lepší, když to nechám vyloženě uzrát v té tramské komunitě a když to bude mít nějaký přesah do té jazzové a bluesové scény, tak se tomu taky bránit nebudu. Jo. Ale můžeme se na ní teda těšit, jakože koncem března už bychom rozhodně měli mít CDčko, zpěvníček, který je toho taky součástí, a LPčka, to si nejsem jistý, protože v současné době je to takových 5 týdnů, jako ty výroby, kdyby jsme to stihli, tak bych byl rád, kdyby jsme měli i vinily, ale pravděpodobně budeme křtít CDčko se zpěvníčkem a vinily budou později. Jinak to bude na hit hitu a doufám, že mě fanoušci jako podpoří a budou posílat penízky, aby to všechno dobře dopadlo.